Za velkou louží v Yukonu má doktorka Oakleyová pořád co dělat. Uděláme rychle rentgen, žádná vajíčka tam vidět nejsou. Někdy je ale fajn vytáhnout paty z ordinace a vyrazit na čerstvý vzduch. Chytni ho za zadní nohu. Ne, ty krávy jsou jak praštěný. Yukonská veterinářka každé pondělí v 18 hodin na National Geographic Wild.